začněte. Co se týká dezinformací obecně, říkáme opakovaně, že dezinformace považujeme za jednu z největších rizik v současné době pro bezpečnost České republiky. Dezinformátory můžeme rozdělit do dvou základních skupin. Jedna skupina jsou dezinformátoři naši čeští, kteří šíří dezinformace různých typů, ale většinou selským rozumem se dají odhadnout nebo na ně nějak reagovat. Oni jsou ve svých sociálních bublinách, oni se vzájemně ubezpečují v tom, že mají pravdu, oni si vzájemně předávají další dezinformace. To je jedna skupina. A druhá, ta je daleko nebezpečnější, řekl bych, jsou státní aktéři, kteří na naší zemi útočí dezinformacemi. Státní aktér číslo jedna je Rusko, následovaný Čínou, ale to i Irán a další. U těch Rusů například samozřejmě stojí jednak státem ovládaná média, která posílají dezinformace vůči nám a i vůči jiným zemím v Evropě. Pak jsou to instituce, které jsou pod kontrolou státu nebo přímo zpravodajských služeb. A pak je to také ta proruská pátá kolona, která u nás je a je poslední velmi aktivní. A tomu všemu čelím a dezinformace vytvářené touto druhou skupinou jsou daleko sofistikovanější, protože jsou cílenější. Které cílí na pocity, na obavy, na strach určitých skupin obyvatelstva. A pak mají samozřejmě větší dopad. To jsou obecně dvě skupiny a jim samozřejmě čelíme a čelit musíme, a jak říkám často, proti té lži musíme stavit pravdu. Jiná možnost není. To se snažíme.